Naše fakulta už dlouhodobě spolupracuje s DM, takže když u nás ve škole byl veletrh pracovních příležitostí, tak jsem se tam potkala s personalistkou z DM. Krátce jsem si tam s ní popovídala o možnostech praxe nebo i plného úvazku tady v DM a ona mi vlastně doporučila přihlásit se na tu pozici, na které teď jsem, na IT technika. Když jsem nastoupil do DM, tak vlastně moje první dojmy byly kladný, hlavně kvůli tomu prostředí. Mile mě překvapilo vlastně ten styl toho zaškolování. I když jsem vlastně byl bez praxe jakýkoliv, tak mě vzali a zaškolili mě tím způsobem, že jsem musel na týden jít na filiálku přímo a vyzkoušet si práci přímo na té prodejně. Takže jsem viděl vlastně tu práci od spoda a hlavně z druhé strany. Z pozice IT technika jsem měla zpočátku trošku obavy, protože jsem si nebyla jistá, jestli to zvládnu, jestli na to moje dovednosti a schopnosti budou stačit. Nicméně jsem zjistila, že se tady nemusím nikdy na nic bát zeptat. Hodně se mi tady z začátku věnovali, všechno, co jsem potřebovala, mě tady naučili, takže moje očekávání se nejen naplnila, ale byla i vlastně překonána. Prodejen, o které se staráme, je celkem 220 po celé České republice. Jako ajťáci tady sami rozhodně nejsme, je tam už spousta jiných oddělení, třeba oddělení expanze, kontrolingu, marketing, nákup, účtárna. Takže se tu rozhodně nenudíme, pojďte mezi nás.